fotbal, takže já momentálně budu hrát, jelikož jsem brankář. No a ještě mám tady ještě jako půl času, pro ještě hrajou, ale to nevadí. Máme tady začátek zápasu a momentálně máme míč, no běžíme, tady náš otáčí se, nahrává, střílí a bohužel to nebyl gól, ale to nevadí, ten sám to podrží, že se příště podaří. Střílíme a je to, ne, není to gól, bohužel. Dělám si srandu, momentálně tady s vámi, počkejte. Mají míč, máme míč my, jak vám mluví Leon, Babiču, no prostě tady to editor. Takže tak, střílíme a bohužel protihráči mají balón a nahrávají se, ale bohužel nenahrávají si tak dobře jako my. Máme míč my, běžíme, máme balón, obehráváme, mají balón oni, jsme to vykrali, máme zase balón my, zase oni, střílej, krásný záchvat, mě určitě, ne, mýho kamaráda, je. Další záchvat, krásný, mají míč oni, ne, moji, já už oni nevím. A naši mají, když se hrajeme za SCC Semily, pokud byste to nevěděli, jak můj kamarád, tak já, nebo Babič, takhle mi to mi říkají i oni, takže to nevadím, což very good weather. Tady máme míč my, běžíme na bránu, střílíme a je to gól, vedeme 1-0. SCC Semily vedou 1 proti, ani nevím komu, když jsem tam byl. No, to nevadí, rozehráváme, máme balón, běžíme, máme jsme to ztratili, vystřelujeme, bohužel mají míč oni zase, ne, mají oni a střílej, máme zase míč my, obehráváme, mají míč my, málem zákrok, Leon to může dosudit, protože tam byl, tam nebyl zákrok, ale jenom takový chvat, počkejte, no taková prostě přestřelka spíš, běžej, berou míček, nahrávaj si, obehrávaj, běžej na bránu a nám to vyrazili, a zase mají míč a střílej, je to gól, ne, tak není. Ne, tak to byl asi, ale nevím. Ne, nebyl. Byla příprava. Střílej, ale bohužel. Nebyl to. Naši mají, běžej. Ne, ještě ne. Když se snaží náš vzít míč a dajem tady tam pomoct a bylo to, jakoby měl to být faul, ale bohužel. Kamarád neboli Babič trošku zaspal, no to nevadí. Momentálně střílej, ne, mají míč oni, snažili se vystřelit, ale tam to byl jasný faul a nic, no nic. Tady rozehrávaj, střílej, nahrávaj si, my bereme míč, střílíme, a bohužel. Mají míč oni a běžej, a ještě ne, až teďka běžej a běžej na bránu naší, ještě ne, protože mi tam furt zdržou, no ale to nevadí. Krásný zákrok a málem to vzali oni a možná by dali góla, ale to nevadí.
kamarád zachránil a tady rozehráváme. Ano, tady rozehráváme, jak kamera mi ukazuje, střílí, ale bohužel tady náš má balón, krásný záchvat, takže tak, rozehrávaj, Leon má balón, tady byl jasný faul, ale bohužel za mě to byl faul, za mluvčího tady a naši berou míč, běžej, pokusí se střelit na bránu. Asi tam úplně nebudou všechny góly, protože já úplně moc dobře nevidím na tady to, protože to edituje momentálně a úplně na to moc dobře nevidím. Tady to bude trošku krátký, a počkejte. Bere náš, běží. Ještě ne, drží to tady. Běží, potáčí se, nahrává, vystřeluje a není to gól. No, měl jsem tady menší technické problémy, takže proto to bude krátký video, takže tak, bude to asi tak 8minutový, nevím. Byl to gól, yes, je to gól. Takže berou míč, vystřelujou a bohužel rozehrávají proti hráči. My jim to zabraňujeme, tady se snaží asi rozehrát. Jo, má míč brankář, vystřeluje, ale bohužel asi nevím, pak nevím. Takže čau, to je tady bude jakoby konec a měli jsme technický problémy, takže kvůli tomu bude krátký video, takže ahoj.